Další video. Toto video bude z Goat Simulatoru. Jo, už to pár lidí natáčelo, pár. A ten, kdo neví, o co jde, tak máme tady takovou pitovou kluzu, která neumí běhat, ale umí jenom skákat. Tara, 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 tara. Oh! Jo, a takže já chci si zkusit podívat tamhle nahoru. Tak můžete vidět ten krásný stožár, ale předtím si vezmu kamaráda, protože žádný ho nemám, tak jdeme. Jo, a ještě si musíme zeskákat. Je to tady vážně skvělý městečko. Jezdí tady furt dvě auta. A jedno furt driftuje. Takže jdeme. Tohle taky ne. It's a surprise! Hello, Rogano. Hello, Brillet. Oh, oh. Takže, jsem tady, jo. Momentí problémů. My jsme se říkali nějak zpomalili. Oh, slow motion. Dobrý. Ještě nás znovu ještě. A právě jedinou zkusíme nějak spadnout sem. Bude to asi těžký, ale já si věřím. Jo. Vůbec nevím, jestli tam dostanu, ale dobré slovo muše. To je to hlavní. Musíme se podívat za kámoše a vyzkoušíme tady ahoj kluzovku a potom se zkusíme na Rogalo. Čau. Surprise. Tak pojď. Trochu. Takže teď se jdeme sklouznout. Jeď! Ne, ne! Jak jede? Oh! Jedem! Já se zdeformuju a jedu. Počkej, aha. Jo, tak to jo, mě odrazily ty matrace. No tak to jo. Tak já teď jdem zkusit tu druhou. Pak zkusíme skočit ze skokanku. OK, tak je jedna. Tak jo, jdeme na tu druhou. Kamarád, co tak dělá lavička? Ne. Lavička je špatná, uvezmeme sebou. Já tady se zkusím sklouznout. Jo! Vezmeme mi sklouznout. Jestli jsi sklouznu. Fakt? Jo. To jde? Já nevím. Vezmeme to pro tom průčím, ne?
Vezmeme to potom pro... Ne, toto to. Tra... Trava nějaký, no. A mi se vůbec spadlo. A já nechci jet. Tak ručná. Pouštím. Pokus číslo dva nevyšel. Teda... Pokus číslo jedna. Ne, pokus číslo dva nevyšel. Tak jdeme na pokus číslo tři. Nebo... Jo, pokus číslo... Ne, pokus číslo čtyři. Teď jdeme na pokus číslo čtyři. Pomoc. Z toho nedostanu se. Zakazuji. Pampáre. Kdyby tady ten člověk. Look. OK. Teďko se musíme... Co se sakra stalo? Musíme se přesunout. Na tu nejlepší věc, co tady je. Ještě vynecháme rogalo, na to půjdeme potom. Musíme to všechno stihnout, jo? Musíme to všechno stihnout. Tady pak jako hodně věcí. A beru si sebou lampu. Probych si... Ne, neberu si sebou lampu, beru si sebou kamaráda. Tak pojď. Prosím. Díky. On se zasek. Tak jsem nebyl. Oh! Tak, je šikovná koza. On nejde. Co tam funguje? Prosím. No to nefunguje. Tak nic, tak kamarád nejde. Ale já úplně na nejvyšší. Ona dneska... Hej, tak cože? Je koza Líza. Prosím. Haló. A tam. Je tam někdo? Paranormal activity. Vy? Tak. OK. Cože, to ještě pokračuje? Jo, jo. A žirafka. O, je to 30. Co to je? Co to za kraj je? Bomba. Halo? Takže, teď jdeme na věc, kterou všichni chtějí. A to... Asi. I will live like a fly. Šleti, zapni to, Kubo. Těle, kolečko. Ne, vlastně ne, vlastně ne, ono to věří. Jo! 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 Ne, jo! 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 Já vůbec nevím, kde to rogalo. Ale jaký ne. Takže, takže slow motion. A jdeme ho najít. Tady je. Jako vážně? To je libový. To je libový. Thomas. Fly, little gold fly. A pustíme se tady nad tím. Jo. Teď. A jak to, tady to má lítat. Tady je to napsaný dole. Někdo, ne, tady.
vidíte nápis, tak z boku. A tady vidíte, hele, budou kusu. Já mám matějskou kusu. Arvivillar. Aniel. Tak dáš se podívat na benzínku. Break it. Nebo taky ne. Holda. Mám novýho kamaráda. Tak jdeme. Oh. To auto. Haló, jsem doma. Jo. Tady píšeme tu tady, musím tady držet. Ahoj. Vět? Co říkala? Ahoj. Ne, říkala jsem nějaký vesík. Prolítně v sklem. Dělej prolítně v sklem. Tak. S tím. Tak. Teď se rozběhnu. O! Ničíš se obchod. Teď se si sebou zvlač. Budeme tomu říkat čipsy. Jdeme do myčky. Ale víte, jak se nejde to ví? Můžeme někoho najít? Tamhle je chlapeček. Jack. Tak. Hoď, cože? Ono se nechytlo, tak nic. No. A ta Angelko za něj nelítá. Oh, I'm Superman. Jseš moje. Můj. Tak pojď. Dělej. Hej, hej. OK. Tady by nás to mohlo nadhodit. What? Nebo taky ne? No nic tak. Jo. Jo, ale. Dobře. Já jdu novým polkou. Zabel. Na co je? Jsme tady. Jo. Aj. Proč ho žijím? Ohniček! Party Crasher! New Achievement! Ty jdeš se mnou! Hej! Hej! Někdo doma? Cože? Ona by... Není někdo doma. Někdo doma? Sakra, tak to nevyšlo. Hey, hey, hey.
tom se nevyznám, ale je to trochu drahý. Ty oči. Vy proč nejde ten kamion se mnou? Vyhradová. Ha! Proč je zelená? Zelená koza. Jedu! O! O! Takový flip s kolem. Napsíte tu de perfekt. Aha. Au. Proč jsem se teďka stalo, nikdo neviděl. Právě mě zabilo kolo. Já si dovnitř. Hej, proč? Ta koza umí lézt po stěně. Chápu to takhle. Ule. Jak se chytla za tu hlavu, ne? Kde se tam dostanu? A tam to končí. Aj! Vypět, to je stůl. Jak se to... Zkoumám, co to je. Tak? Ty půjdeš... Půjdeš se mnou, říkám. Dělej! Ne, a koza? Dobrý, hand. Máme jich chycenou. Teď se tady přes všechno dostaneme. Já v to pevně doufám. Ou, a teď jdeme... Vážně. Jdeme! Hned. Jo. Dobře. Teď nastává ten nejlepší okamžik. Oh! Vylítat. Kde má... Oh, ona mi zmizela. Zapni, zapni, zapni. Kde je? Kde je? Haló? Jsi tady? Jo, ona je tady. Paranormal activity. Ty jdeš se mnou. Se mnou! No nebreč. No vidíš, že to jde. A zůstaň. Tak jo. Jump? Jako... Teď... OK. Co to bylo? Tady se mají o paranormální aktivity. Asi tady teďko upeču. Jak se si vlastně dostanu? Dobrý. Jsi rád basket. O, daj na to sklo. No nic. Takže tady bych to ukončil. Dnešní videjko tady z Goat Simulatoru. Ještě máme další hry připravené na Xboxu. A takže čus u dalšího videa. A nezapomeňte, kozy létají spolu.